a zase potí pivo. Do naší hospůdky vedou jen 3 schůdky. Takže už běží Lisaka. A my jsme tady ready na občerstvovací stanici u neposledného běžce. Vedo! Je to pán! Je to pán! Dávaj! Pojďka! Tady nahoru! Nahoru a tam doprava! Větě. Je to sponzor Lisaka Půl, pivovar Hůňák a Tomáš Michy. Pojď. Pěkně, pojď. Je to Kubán, bro, druhé místo taky, pojď. Jirka Pitlík, ten si dá pivo. Je to rebel. Pojď. Hej, to je náš, tady. No, tak co? Jaké to je to pivo? Teď už chutovat, ale pomáhám. Tak jde. Vlastnáš to ještě druhou dávku? Přesně, je třeba. Teď to po pivu Hůňák to poběží. Pěkně. Pojď. Dej si trošku. Je to pivovar Hůňák. Dobrý. No, panda. Pěkně. A co to je tady za divocha? Tak to mi dáme si, Ondro. Na Hůňák. Jaké pivo? Pojď, musíš, dej si trošku. No. Je to žena na svém místě. Ne, tady, dobré. Pěkně, Mára Zeman. Muzík. Dojšte. Tady. Tak pivečko tady. Dej si. Ber to, Magoňo. No. Dobrý. A pivo, no, díva. Pivo, dávaj. Pěkně, dávaj. Lokni to. Czech Skyrunning. To si musíme dát, pojď, dej si trošku. No, napísa. To je správný reprezentant. Pěkně, ženo má, dej si. Dobrý, pivo Hůňák. Tyjo, rytíř. Já mám pivo. Měl? No. Pane doktore, nemusíte, pane doktore. To bylo málo. Kočka. Ahoj, dej si. No. Spiderman, máš tam díru? Sakra, Spiderman by si dal, ale nemá díru. Ty? No, dej si. Pitný režim je třeba dodržovat. No. Yeah. Dej si, no jasný. Chceš naplnit do softvařky, dobře. Ještě tady máme. No. Co to je, lední medvěd? Ovečka, tady. Čau, dej si. Teď budeš lítat jako včelka. Jako včelka Vilík. Ještě tady máme trošku. Ne? Je to Kuba, Opavská Rupa nesmí odmítnout. To by se nelíbilo vedení závodu. Pěkně. Co to je za andílka tady? Poslední půl deci. No, pozor. Policajt je, my už máme dopito. My nic nepijem tady. Tyjo, to je krásná kočka tady.
Dobrý? Nevěsta, pivo pro nevěstu, Anděl Macku. Tak tady Honťák, to je na oko. Fakt? Nemůžu. To je pašák. Tak. No, rovno z postele. Dobrý. Super. No, lichy si taky dal, Honťák. Dobrý? Tak ale, rozjej to na tom. Ukaž, jak to jezdí do kopce, ukaž, jak to jezdí do kopce. Pojďme. To je tým, aerodynamická helma. Paráda. Čisté Beskydy. Pozor na ty kelímky tady. Hodně jísta bez místa, kde jsou brusle. Tak pojď, šlapej. Orlova. Je to horník, ale zapni světlo, ne? Ukáž, svítí? Není nabito. Jeptička si musí dát, ale fakt. No, ještě více. Jo, havajská nálada. Chuť by bylo. Pi. Dávej. Dobrý, asi mu to stačí. A zamávej. Říká, že se hýbej. Ale nestraš ty děcka tady, že? Hej, další bečky se nesou! Další bečky! Tak to je jasné. Díky. To je dobrá flanelka. Tak jasné. Tady, no. Dejte. Ty vole. Nemůžu. Harmonika hraje tence písničku divnou. Tady potřebujeme opravit bečku? Jasné, dej si. Čau. Zdravíme. Tak krása. Jo, jasně. Prožívat ještě jednou překovačky někde. No. Hej, tak hospoda, zamávejte, tady. Hej, zavíračka, no.